číslo 659 Karel Klostrman společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží, který pokračuje do stanice České Budějovice, přijede na třetí kolej, pravidelný odjezd 21 hodin 26 minut. Vlak zastavuje ve stanici Číšenice a České Budějovice. Tak už vidím rychlík. Jet. Jede určitě, si myslím, plecháč. Tamhle posuny je to světlo Regina. A tamhle jede vláček. Počkejte, že by to bylo ESO. Teď nevidím. To bude plecháč. Sleduji, jede vlak, jede rychlý. Plecháč. Plecháč v celé své kráse. Klasický modrý posun Regíny a klasický modrý plecháč s pomlčkou 6. Plecháč s pomůčkou 6 a 5 vagónů. Klasika, konec videa.